Přeji vám krásný pondělní večer. Postřehli jste, že dnes začal poslední týden letních prázdnin? Ale nebojte se, to vůbec nic nemění na tom, že i dnes pro vás máme přichystanou každodenní porci žhavých novinek. Pojďme na to. Událost, na které se sejdou krasavci ze všech koutů republiky, ale také hojný počet českých hvězd. V Městském divadle v Náchodě jste v posledních dnech mohli vidět obojí. Jak vypadala soutěž Muž roku, si ukážeme právě teď. O klucích z Vypsané fixy se ví, že to umí pořádně rozjet. Popoví pankáči ze San Diego, neboli Pardubic, letos slaví 30 let od vzniku kapely. A jeden z jejich jubilejních koncertů byl právě minulý týden na pražském Střeleckém ostrově. A opět je tady ta chvíle, kdy se s vámi, ač nerada, musím rozloučit. Naše každodenní desetiminutovka je u konce. Těšit se na vás budu zase zítra v 19.50 na televizi Barrandov. Hezký večer.